Obec Hostělátky Rašov se nachází na východním úpatí Pradského kopce, jako součást povodí řeky Litavy. Průměrná nadmořská výška 200 metrů, úrodná půda a dobré klima určili převážně zemědělský ráz obce. Jižní svahy Pradského kopce, dějiště slavné Slavkovské bitvy tří císařů, se staly ideální polohou pro pěstování vinné révy. Původně dvě samostatné obce v jižní části okresu Vyškov, Malé Hostělátky a Rešov, se v roce 1913 spojili v jednu obec Hostělátky Rešov. Název původní obce vznikl pravděpodobně od jména Hostirad. První písemný doklad o existenci obce je z roku 1270. Obec Rešov původně vznikla rozdělením dvora statku olomouckých biskupů a nese svoje jméno podle posledního správce Rešeho. Dominantou, kterou nemůžete minout, je kaplička Boží muka, nacházející se v samém srdci obce. Dále jsou zde k vidění památníky obětem první a druhé světové války. Vítám vás v místní knihovně v Hostělátkách Rešově. Místní knihovna zde, tady v těch prostorách, kde se nacházíte, je od roku 2004 a zvětšila své prostory na rozdíl od původních, kde byla na obecním úřadě, kde měla jenom jednu místnost. Nacházíme se v koutku, který je určen pro naše nejmenší. Jsou zde knihy pro děti a mládež. Našim dospělým čtenářům nabízíme knihy z různých žánrů, takže na své si přijde opravdu každý. Naším zájmem je vytvořit pro návštěvníky takové podmínky, aby se zde cítili jako doma. Knihovna pořádá pro své čtenáře různé akce, přednášky, besedy, výstavy. Ona se nachází uprostřed vesnice, takže ji opravdu nemůže nikdo minout. Představuji vám naše předškoláky, kteří půjdou do základní školy v roce 2013. A tady toto pěkné tablo našim předškolákům udělala maminka jednoho z nich, paní Šárka Robešová. Ke spokojenému životu 830 obyvatel přispívá bohaté kulturní i sportovní vžití. V konci listopadu se koná akce Průjezd dragounů obcí, která je součástí tradičního připomenutí bitvy tří císařů, která se uskutečnila v nedalekém okolí obce. Příchodem vánočních svátků se v obci rozáří vánoční stromek. Pojďme společně odpočítávat od pěti k slavnostnímu rozsvícení stromečku a odpálení ohňostroje. Pět, 4, 3, 2, 1, teď!
Chladný leden se neobejde bez tradiční zabíječky. Vážení spoluobčané, zvu vás na vepřové hody a i v dalších letech, protože v této pěkné tradici máme v úmyslu pokračovat. K zimnímu období patří neodmyslitelně místní ostatky, plné různých masek, pití, jídla a dobré nálady. Patří do tradice každoroční folklorní babské hody. A v neposlední řadě i hody Václavské. Významnou součástí obce je i sbor dobrovolných hasičů, který má zde pevnou tradici. Ke koupání a rybolovu vás zve místní vodní nádrž, která je v zimních měsících využívána jako přírodní kluziště. Pokud vás hostě Rádky Rašov a jeho okolí zaujali, těšíme se na vaši návštěvu.